nebudeš mít nepřátele. Budou nelítostní i vůči tvým nejbližším. Varování nebo věštba? Nechceš mě ztratit. Dobré skutky přitahují zlo. Získal všechny schopnosti, co mají pavouci, včetně seberegenerace. Potřebuju jeho krev. Tak jdeme chytit pavouka. To je Spider-Man! I ty nejlepší úmysly prohlubují nenávist. Jsem tak nabitej zlostí. A dar se stává prokletím. Nedáváš lidem naději, bereš jim ji. Amazing Spider-Man 2. Premiéra v pátek ve 20:20 na Nově.